Dneska hrajeme prostě jenom Golem Cycle, protože můžeme, já nevím, Golem je nejlepší karta ve hře, tak jsem to chtěl zkusit v tom deku, jak jsem hrál i Golema a šeredně to nevyšlo. Až na to, že jsem sem ještě mrdnul Goblin Gang, protože je card boostnutý a je to taková prostě, nevím, celkem verzatilní karta. Na ground má tam i nějaký air útoky, abych nemusel se spolíhat jenom na miniony v tomhle tom. Ale i tak bych celkem nerad viděl nějaký Lava Hound nebo Ballon deck. A gameplay je takovej, že prostě v single elixíru ho budeme maximálně tak jako chipovat něčím. A pokud opravdu jako těžce overcommitne, tak golem do bridge a potom to prostě necháme bait. A potom v doublu a nedej bože triplu se prostě modlíme, ať přežijem. Dobrý, tak Archer Queen hned takhle ze začátku není úplně nejlepší start. Ještě když je mimo range věže. A já tam hodím gang. Jako nějak extra value mi to nedá, ale ubrání mě to kanon. Dobrý, to je v pohodě, ani rána. Ale tohle to už je trochu méně v pohodě. Já jsem teda neměl kanon ani Ice Golema, takže to je trochu nepříjemný. Ale on teďkom zahrál celou Archer Queenu, tady Lens. To znamená, že já musím hodit Golema a potom Ice Golema na potankování. On doufejme abilitne. Jo, udělal to. Tomu ale skoro žádný value nezískalo a já teď ještě můžu zkusit prešernout Evu skeletonama. Berserka se dostane před to furt hrozí damagem, i od těch malých golemů. Jo, a on se na to vyplejtval deliverku, let's fucking go, takže rovnou Goblin Gang taky získá nějaký damage. A tohle to byl velice dobrý play, to se reálně divím, že proti takovému deku vůbec jsem ve vedení nějakým způsobem, zase doufám, že jsem v záběru. Teď jsem je tady trošku, já nevím, posral ten natáčecí systém, tak snad všechno vypadá tak, jak má. Dobrý. Rovno tady trošku foreshadowingu. A já vlastně teď jako nemusím vůbec nic hrát, já teď prostě můžu v klidu build-upnout ze zádu defenzi a fuck. Tak jo, Ice Golem musí potahat. A jo, víc toho asi ani neudělá. Procyklím Goblin Gang na jeho půlku čistě jenom protože proč ne, to nebyl dobrý play. A to znamená, že já musím teď zase být přichystaný na to, že on at any moment, čekat, co na to může zahrát, Ice Spirita. A nebo Deliverku, to je taky možnost. Ale já jsem si, že jsem ho přecyklil na lock. A teď přijdou prasata samozřejmě. Tak, všechno zmrzne. Let's go, Berserka získá value. A já jsem vlastně na té věži jsem si uvědomil, že jsem nezískal žádný damage a on mě pořád poměrně spolehlivě chipuje. Takže udělám takhle miniony do middle na kanon. Až na to, že to je Evo kanon, takže mi je to snipne. Udělám tohle, zkusím Evo skeleton jako prostě poslední Hail Mary shout. A prohraju, předpokládám. Jo. Tohle byl prostě jako obecně nepříjemný deck proti Piggies. Proti Piggies není úplně moc, co bych mohl dělat. Přemýšlel jsem, že bych měl Fireball místo logu tam v tom decku a možná to tak i udělám. Jo. Log nemá zas až tak velký value, když jako má, ale nemám nic, co by bylo vyloženě jako potřeba. Myslím, že Fireball tam prostě bude sedět líp, zkusíme to. Nechte mě vařit a pokud se spálím, tak mě nechte spadnout do oceánu. Rovnou takhle splitnu Goblin Gang. Abych tak nějak jako do jeho srdce dal strach z toho, že to bude nějaký hyperbait. Ale to jsou guardi, takže to může být několik věcí. Mohl by to být yard. Mohl by to být hit, ale není dobrý, já jsem se malem posral. Co dál ještě hraje guardy? Nějaký prostě bowler giant haram bullshit. Ano, Mega Knight, tak jo, on zahrál Mega Knighta, ale mě teďkom sere, že já nevím úplně, jak to nějak punishnout. To znamená, že budu muset nízkýho Ice Golema zahrát. A mám dojem, že i abilitu, to ani nebude potřeba, minioni pořád pomůžou. A v druhé lane mezi tím golem se činí na jeho věži. Ale ten counterpush toho bude tak jako lehonce děsivej. Takže takhle, jo, to se už starat potom nemusím, nádhera.
Hleda, že by on měl freeze, nemá. Nice. Tak jo, on se ještě nedotknul mojich věží a já jeho už jsem se dotknul poměrně signifikantně. Furt se mi zdá, že kamera míří trochu nade mě, doufám, že v editu se potom uvědomím, že to je píčovina, nebo respektive, že to tak není. A takže jaký je gameplay? On má Evo Mega Knighta, takže toho se pokusím udržet, jako, aby si ho gremlinil co nejdíl, protože já fakt jako nechci hrát do Evo Mega Knighta. Dobrý, to je takový jako lehce nepříjemný, ale nic světoborného. A před toho jednoho miniona zkusím asi namrdat prostě jenom tak berserku, protože můžu. To asi Wizard, nebych se nedivil, ne tak Guardi. Jsem rád, že jsem nefarballnul, ale jo, teďko je tam Wizard. Tak toho fireballnu určitě. Před to bych se nedivil, kdyby se pokusil namrdat Evo Mega Knighta, který ho potom ale... Aha. Dobrý defense. Let's fucking go. Kurva, dobrý defense. Já rovnou tohle to procyklím loga. Ježiš, on to blbě zahrál. Škoda, že jsem to nestihl nějak kapitalizovat na tom. Ale jo, overdefenduje tu jednu lineu, protože tam ví, že už nemůže že tam už nemůže dostat ani trošku damage. Já jsem pravděpodobně minul Wizarda? Ne, jsem Ježíš, nikdy o mě nepochybujte. A já jsem pořád prakticky jako nedotčený na věžích. Myslím, že to je jediný damage, co mi dal Fireball. Takže jo, tohle to znamená automaticky Golem the Bridge. Potom toho Mega Knighta můžu nějak jako odtankovat Ice Golemem. Jo, tak tohle je trošku víc nepříjemný. Tak jo, tohle to rovnou kajtnu. Rovnou hodím abilitu, prostě protože to je OP jak sviň. Samozřejmě, že Megáče to neabilitlo. Nepodařilo se mě activatenout a Minipack asi dá ránu. Let's fucking go. Tak to je přesně to, co jsem nechtěl, aby se stalo a stalo se to. Myslím, že tady proti mě má šípy A-log, ale to byly mizerný šípy. On zahrál Mega Knighta, takže já zahraju defenzivního golema. A potom za Mega Knighta hodím Evo Skeletony. Až na to, že Mega Knight si obešel celýho golema, prostě na pohodičku, aby mě mohl Já jsem to ani nepushbacknul. Já se z toho poseru. Já se fakt snažím ze všech sil, abych to domrdal. To je teďka musím dělat tohle. On má golemajty na věži. To je celkem solidní damage. Teďko přijde Evo Mega Knight, protože samozřejmě, že přijde. Už začíná tady Lil Bro trochu panikařit. What the fuck? On se tak nějak jako nechal všechno konektnout na věž. A to je win. Já jsem popravdě nečekal, že tenhle s tím deckem vůbec jako získám nějaký win. Já jsem počítal s tím, že to bude prostě nějaký klasický bullshiteskní deck, kdy dostanu dvakrát za sebou proti sobě recruits a potom to rage quitnu, ale prej ne. Oh shit, 4-star. Gracias, super, to jsem potřeboval. Ale já jsem fakt jako čekal, že to bude prostě nějaký klasický rage bait deck, stejně jak s tím Eagolem Cyclem, kdy prostě dostanu vyklepnuto ještě v single elixíru a potom to rage quitnu. Ale ukazuje se, že já neumím placeovat kanon. Ukazuje se, že Golem je prostě objektivně nejlepší karta ve hře. A není možný s ním prohrát. OK, ale Canon Card bude trošku nepříjemný, čistě na základě toho, že Canon Card je kurva nechutná karta. Toho se rovnou zbavím minionama a target na to na ten kanon, kdyby náhodou na tom měl nějaký šípy nebo něco takového. Dobrý. Ale teď si musím dát prostě bacha i na jeho Hog Ridera. Vička tam zůstane ještě o chvilinku díl, nice. Takovýhle z value beru vždycky. Mu před to ještě namrdá Hoga possibly. Ne, nechá to být, což je pro mě dobře, nechtěl bych se s tím srát. To není rána, že ne? Není. Nice. Takže jo, progres dobrý, teď už jen nesmím misplacenout kanon, Hero Bowler. Já fakt si myslím, že nejsem v záběru, ty vole. Tak tady musím celou dobu mít absolutně epický, prostě non-gamer posture, abych... Aha. Jo, počkat, hned jak ten golem rupne, tak já na to hodím ještě miniony. A jo, toho se prostě zbavím. On na to musel komitnout další 4 elixíry. Místo toho já teď můžu prostě dělat to, že tohle... Ne, to byl špatný kanon, kurva. To byl fakt špatný kanon, ale dobrý, aspoň bowlera. Ne, na to nejsou žádný výmluvy, to byl prostě fakt jakože legendárně mizerný kanon, to nekajtlo ani toho Hog Ridera a pak se to ještě nechalo zabít, fakt, takže tohle to bude těžký. Tohle to bude náročný, tohle to bude bolestivý, ale doufám, že to bude tady pro pana Fosfora bolestivý a ne pro mě.
Dobrý, Ice Golem lokne in. Pokusím se ho nějak jako chipnout tady opposite lane Goblin Gangem, na který zahrál. Jo, nice. Takhle z levního bowlera, když to tak řeknu, tak to beru každý den. On teď samozřejmě abilitne, protože proč by to neudělal. Tak rovnou kanon, ten two-tap ne. Já tak strašně miluji, jak vybalancovaný jsou ty nový Eva vždycky. Počku rovnou Fireball, no a s tím potom mám méně sraní. Jo, aha. A opposite lane prostě ví, že mu stačí jenom jeden Hog Rider a místo toho se snaží clog-upnout celou tu druhou laneu. Tak ani ne Hog Rider, ale dokonce i Zap. Myslím si, že by už mu mohl stačit. Takže já takhle hodím Golema do bridge, prostě protože opravdu jakože musím. Spolehnu se na to, že se, jo, to zapne a za to hodím Ice Golema, aby to ještě doufejme mohlo nějakým způsobem zmrazit všechno. On má pořád na fireballku. Dobrý, tohle to bylo tak jako mírně bolestivý, tohle jsem teoreticky i mohl vyhrát, kdybych si tam jenom nenechal toho Gridera na věži a kdybych to zahrál nějak líp. Potom tam na konci jsem to začal pomalu se blížit nějakému comebacku, ale nezdařilo se. A už mám zase málo procent na kameře, protože jsem si ji zapomněl včerejška dát nabíjet a teď jsem si ji nabíjel jenom třeba 10 minut, protože za chvilku zase musím někam jít klasicky. Ale příští, tedy, jo, to jsou recruits naprosto jasný, do prdele. Takže já tak přemýšlím, jak to vůbec jako teoreticky můžu zahrát. A já si myslím, že to teoreticky jako nemůžu nijak zahrát. Že jsem prostě v prdeli. I když Goblin Gang není tak hrozný na bránění rekrutů, to rovnou se toho zbavím, to je otravná karta. Skeletoni. Berserku. Berserka tahá. No shot, že já jsem flawlessly udefendil prostě Recruits push. I když to je takový úplně začáteční single elixírový, kdy on z toho měl třeba jako o 10 elixírů víc než já, tak furt jsem to ubránil, furt se tomu divím. I might be the GOAT. Ale, počkat, kolik... OK, tak jo, Diddy Cage. Takže to znamená, že já za Golemovou vzadu, teďkom ještě nemá Evo, proti Golemovu budu muset zahrát Recruits. Dobrý, tak tohle to podefendím Gangem a ten se rovnou potom postará i do značné míry o toho Goblin Brawlera. To mě nijak nevadí. Určitě Fireball zepís, ale já se jenom pokusím ještě počkat, jestli k tomu nepřihodí nějaký prostě value, třeba Flying Machinou, anebo Golden Knightem, to taky beru. Any day of the week. Co mi dal všechny ten damage v druhé lane? To byl Brawler, který ještě... What the fuck? OK. Dobrý, absolutní tunnel vision. Všechno kajtnu Ice Golemem, kanon získá value všech dob, let's go. A Goblin Gang se postará o zbytek, nice. A ještě dokonce dva Spear Goblini ho pressurujou v druhé lane, nice. To mi nevadí, ale on teďkom hodí rekruty do zádu. Já to vím, já to cítím. Tak přímo do bridge, nic. Takže to musím všechno pokajtovat na střed Golemem. Což mě velice bolí, že musím takhle zahrát nesvatě defenzivního Golema, ale není nic jiného, co bych mohl dělat. There's nothing we can do, jak řekl jeden poněkud známější človíček. Jo, takže Flying Machina je v téhle lane, tak tu rovnou Fireball. No doufám, že jsem to trefil. Dobrý, já bych se fakt zesral. A teď to znamená, že musím dalšího defenzivního Golema. Takže... What? Jak se tohle stalo? Takže miniony. Já prostě musím defenzivně golemovat, dokud mám tu možnost. Jo, jeden Evil Skeleton je zatím. To by mohlo být masivní. Pojď Evil Skeletone, prosím, kunda. A furt nějakým způsobem vedu. Tak jo, možná, že jsem našel kryptonit proti tadyhle s těm hnusným dekům. Za to bych byl fakt extrémně rád. Protože proti tomu zatím jako vždycky prohrávám, když hraju svého klasického sneaky golema. Ale možná, že Goblin Gang je řešení. Jo, takže takhle se rovnou... To bude Evo Cannon value jak čurák. Nice. Flying Machina. Jo, to byl špatný kanon, ale co se dá dělat?
Všichni spíři jsou targetlí tam na tom. Nice, stihl to chcípnout. To je absolutně masivní. Já tady mezi tím dostávám pořád čím dál tím víc, nebo on dostává čím dál tím víc chip damage od mojich chip damage unitů prostě, nebo jako golem chip damage, let's fucking go, 5%. Tak jo, takže musím locknout the fucking. Musím locknout the fucking, abych vůbec tu hru stihl dohrát během toho, co mi fachá kamera. Jo, tak o tom toho se rovnou zbavím, proti tomu se mě nechce hrát. Pořád somehow vedu Royal Recruits, že by konečně prostě, že bych konečně poznal jejich slabý místo. To znělo velice podivně, ale to budeme ignorovat. On určitě abilitné, ale doufám, že se to... Tak to byla nejpodivnější raketa, kterou jsem kdy viděl. Teď, když vím, že on má raketu, tak vlastně nemusím. Stačí mi teď získat Fireball value a ono to minulo tu Flying Machine. To je trošičku problematický, ale zároveň vedu o tolik, abych pravděpodobně to byl schopný jako defendit do té doby, než on mě bude schopný nějakou raket cyclit. Tady Ice Golem má prostě všechno tankuju všim. Vyloženě Fireball, no jenom tohle z toho. On se snaží mě uspamovat, ale nedaří se mu to. Já úspěšně uspamovávám jeho, obě dvě liney jsou absolutně zacpaný golemama. Vlastně jenom jedna už. A let's fucking go. Vyhrál jsem proti Recruits, kámo. Já jsem Ježíš. A 0% na kameře. Kunda.